A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Vaněk. Můžete sedět tam, ale z logiky věci bývá lepší, když byste seděl tady. Já si to chtěl tak zkusit, jaký to je. Tam se pak dostanete, časem se tam propracujete. Dobře. Pokud ten pořad dokončíte, skončíte nakonec tam. Tady jsem vám ještě donesl pekseso. To jste hodnej. Není zač. Já bych měl teda v úvodu vysvětlit, že pan Petr Vaněk je nejen herec, ale teď hrajete ve velmi úspěšném filmu, na který lidi hodně chodí, že? Jo, je to tak, no. Ženy i muži. No ne, ale jak se jmenuje, kdybyste řekl? Všechno anebo nic. Všechno anebo nic, a co tam hrajete? Homosexuála. Homosexuál. Tak já na to taky půjdu. Takový vykroucenýho jako, ale dobrýho, hodnýho. Vykroucený homosexuál? No on je vegetarián, tak to tak nějak. Hele, to všechno dneska je už standard. A naopak člověk začíná mít někdy pocit, když jí maso je heterosexuál, že je starý prase. Prosím vás, ale vy jste herec, který, koukal jsem, hodně hrajete v zahraničních produkcích, umíte dobře anglicky, že jo? Daří se, no, jo. Baví mě to. A to je zajímavý. A v Česku hrajete taky, ale ne tolik jako v těch cizích produkcích? No. No tak ono, na druhou stranu, v cizí produkci můžete hrát, i když nenatáčejí tady, ne? Je to tak, ale teďka se ta situace trošku mění vlastně a je k tomu potřeba mít agenta nebo někoho vlastně, ať v Anglii nebo v LA nebo jako v Americe. Aby vás nabízel. Veskrze, no, abyste se dostal k těm lepším rolím, tak je lepší mít vlastně někoho takhle venku. Protože tady teďka už je to taková ta situace, že jim vadí, že český herci mají hodně závazků v divadlech, ano, a jsou z toho takový hodně nervózní, že jak to, že ten herec nemá volno. No tak já je chápu, oni nejsou zvyklí na to, že herec nemá volno. Oni ne, no. Oni to mají jinak. Oni si vás vybukujou třeba na 3 měsíce a... A chtějí, abyste celou dobu byli k dispozici, ale tak oni jsou schopni to taky zaplatit. Zaplatit. Zatímco u nás to herce platí všude, tak málo, že on je celý den všude. On je ve filmu, v dabingu, v divadle, v televizi a ještě kouzlí v noci v baru. A tady to, jak jste hrál teďko, nebo to, co teďko šlo do kin, všechno nebo nic? Všechno nebo nic. Myslíte Lea? No, no ne, tak třeba to homosexuála. Nemáte s tím problém? Ne, mě to bavilo. Jo? Já jsem si to naprosto užil a měl jsem skvělýho partnera. Ale... Luboše Kostelnýho. Kostelnýho, no, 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 no. Někdo se mě ptal, jestli bych se s ním, jako, když by bylo v tom scénáři napsáno, že dojde k tomu postel a tohle k aktu, jako. K aktu, tak já jsem říkal, já bych do toho klidně šel, proč ne? Ale nevím, jestli Luboš. Jo. A do čeho byste šel? No jako do toho akce, no tak pojďme se líbat a pojďme na to, no. A na co? Ne, jako, tak jako tak, no. Ne, tak líbání to, jak si to chápu. Tak ono by to asi skončilo v líbání, že jo? Nebavíme se o Rosenbergovi a takhle. No. Jako to nebyl film tohodle ražení. To je komedie, která je v kině. Rosenberg, to myslíte, to český porno? No. To ne. To ne, já jsem říkal, ale že o tom já nemluvil vůbec. Ale jste to řekl vy? Ne, vy jste říkal k aktu, kdyby došlo, tak... Ale aktu, no tak to... Nevím, ale to je jedno, no Polibek tak... už je taky akt. No tak Polibek je, rozumíte, ale Polibek je takový akt jako zdvořilostní svým způsobem, jo, když na to přijde. Jo, zdvořilost. To je pravda, že na Hradě se hodně líbají teď. No. No, mimo jiné, Zeman nerozlišuje zdvořilostní a vášnivý. Ten dává vášnivý vždycky, ale... tak ale vy jste přitom ženatej nedávno, ne? Jo, jo. Jo, čili vy jste taky trošku starý klasik. Já jsem klasik. No. No. A prosím jsem vás... Jsem se uklidnil teda, bych řekl už, že takhle, než jsem potkal svou ženu, tak jsem tak byl divoch, ale naštěstí jsem potkal svou ženu. A vy jste byl divoch, jo? No... Aha. Jako, jo, v jakém smyslu? Jako jste lítal někde po lese? Nebo... No, jak jsem v tom neměl jako jasno, no, asi jako tak... tak pardon, že... jasno jste neměl, já nevím v čem. S kterou tou partnerkou jako to jo, bude takhle, ideální. Jo, no. Že jste dělal casting takový. Tak, jako. No. Akorát, no, že ne, jsem to nevěděl, to... vlastně nedovedl jsem to tak přesně říct, jak jste to řekl vy, no, teďka. No, ale to je v pořádku, no tak... Jo, ale zvykal jsem si na to, jako, že to je v pořádku. Žena taky má právo si vyzkoušet pár partnerů a vybrat si, no. To je správný. To jako, pokud nejste vázaný, tak je to legitimní. A teďko teď už ne, teď jsem hodnej. Jo? Mm-hmm. A jak se to projevuje? No, normálně, jsem i doma.
Tak vy jste úplně zlatý. No, že jo. Se objevíte doma, paní si vás může vyfotit, jo, všechno. No. Uvařím. Vy vaříte taky? Rád. Jo. Indy. No tak vidíte, to už jste tenhle ten novej model, no. No. Vy ne? No. Já rád jim. Jo, tak ne. Pokud jde o jídlo, tak jsem velmi dobrý jedlík. Ale a vy rád vaříte Indii, jo? No, mě to moc stáhne vlastně k indickému jídlu. A to je pálivý. Akorát, že, no, je to pálivý, ale nemusí to být zas tak pálivý. Akorát žena teďka kojí, tak nemůžu vařit moc. No, můžete, ale to dítě se nabrečí potom hodně. No a to nechci. Zase, protože to není... když si dá čili mlíčko, tak je zlé, že? A vy máte miminka? Máme. Pepinu. Pepinu? No, Pepina. Pepina, Josefína Joy Vaněk se jmenuje. Jak se jmenuje? Josefína Joy Vaněk. Ona se jmenuje Josefína Joy Vaněk. No, protože Josefína, akorát moje žena je Slovenka, a když jsme přijeli na Slovensko a řekli jsme, že máme Josefínu, tak oni, ako Pepinu? Však to je Pepik, to jsou Češi, to jste vy. No, a já říkám, počkej, ale tak když to je hezký jméno, a oni, ne, to, a ako jí máme povedať? Akože Pepina, Pepiku? No. A říkáme, no tak dobrý, no. No a pak jsme koukali na film jeden, vlastně na Joy. A ráno u snídaně jsme si říkali, oba dva vlastně to byla taková ta setina teď. A řekli jsme, tak to bude Joy. Jako k tomu Pepina ještě. No, Josefína, Joy Vaněk. Tak je na Slovensku je Joy Vaněk. A oni jsou nadšený na Slovensku. No, Joy, bude... no to je boží, to je skvělé. No to se dobře říká taky. Kor slovensky. No, a ona Joy. To tak jako plní, ona se furt směje. Jo. No ale ta vaše agentka česká, to je dobrá. No je. Jo. To je moje žena. Tak to je výborná, ne? Jo, je skvělá. Je. No a není to trošku problém? V čem? Že žena prodává muže vlastně? Že žena prodává muže, jestli to je problém? Mám pocit, že to problém není. Máte pocit, jakože mě, jako svýho muže, takhle, manžela. No. My v tom problém nevidíme a jestli v tom někdo vidí problém, tak to je jeho věc. Ne, ale jestli to není pro ní trošku těžký, říká, ne, tenhle je výborný a pak se zjistí, to ne, že je to manžel. Ona má vlastně v tomhle zase... Ona ví, jako na co se hodím a na co se nehodím. Jo? Mm-hmm. A na co se hodíte? Na to, co si myslí. Ona, že se hodíte. A na co si vaše paní myslí, že se hodíte? Tak jako na co to typujete, že se vaše paní myslí, že byste se mohl hodit? Wow. No. Jako myslím nevím. Herecky teda. Já se jí na to nějak moc jako neptám. Ne. Na to. No a z těch rolí, co jste dělal, kdybyste to tak charakterizoval? Pozitivní, negativní, nebo co to tak? No je to tak od drama, komedie, všechno, mě baví vlastně všechno. Mm-hmm. A v Česku? Spíš no tak v Česku zatím převládaly židovský role a komedie, no. Jako seriózního Klaďáka vám nedali ještě? Zatím ne. Ne? Ne. Vám? Mně ho nedají nikdy. No. Myslíte, že budete hrát celý život? To já nevím, ale baví mě to. Jo, baví. No, baví mě to, ale je spousta dalších věcí, které mě zajímají. No já koukám, že vy máte, že jste takový roztěkanej celý. Ty charity a ty školy a všechno. Dokonce ani s tou paní si nejsem jistý u vás. Já jo. Vy jo. Já jo, já prostě. No jak jste spolu dlouho? 10 let, necelých. No ne, ženatej. Ženatej jsem 2 roky. To je málo. Protože jste spolu chodili 10 let, to tam pak nehraje roli, víte to, jo? Jo. To může být přechozený, takzvaně. Aha. Jako pravda je, že jsme na Vánoce dostali nový stůl a na ten stůl já nesmím dávat věci, když tam není jako... Podložka. Takhle to začíná. Teďko druhá věc je, kdo vám dal ten stůl? Ježíšek a... Takhle říkala paní. No. Jo, no, paní Ježíšek, říkala, že vám ho dal Ježíšek. A trošku je to takový, jako že jsem říkal, opravdu si budeme kazit vztah tady tím stolem? Ne, ona vám řekne, že můžete mít dobrý vztah i dobrý stůl. To řekla, no, ale no, tak jo. Já... Je nás tady 500 000, co by vám tohle potvrdilo. Ale já už jsem koupil takový ty plastový brusy. Ono se objeví něco dalšího. Jo. A zatím to bylo jenom s tím stolem. My jsme a když jste spolu chodili, tak na to nikdy nedošlo, co? Ne, na tohle no, ne. No, to je ono, to naopak. Nožem do stolu a všecko bylo dobrý. A... No, tam se něco pohne. Zajímavý je, že vás to... Já znal 2 lidi, ty spolu chodili 9 let, pak se vzali za rok, byli od sebe. Fakt? No, přechozený. Ne, tam se přetáhne to období, kdy se spolu chodí a ono to pak už nějak jo, nejde. Jo, tak to ne, nevím, tam zase ale... z tohohle já obavy nemám.
A co se ještě objevilo za novinky, kromě těch hnusných podhrnky? Zatím vlastně jenom tady ten stůl přišel, jo. Nic jiného, no. Takhle, máte doma ještě něco jiného než stůl? Máme doma psa. Jste mladý, manželství. Druhýho psa, ne? Máme dva psy. Máme ty doma... máte ale ještě z období předtím, ne? To je můj pes a její, no. Jo, takhle. No, ale my se skamarádili vlastně, no, my jsme se potkali vlastně, že jsme venčili psy. Jo, jo takhle, vy jste známost takhle z procházky. No. Potom jsem vždycky toužil a měl kvůli tomu psa marně. No. Já byl furt se psem venku a nic, no. Ale... Máme? Prosím vás, ten váš pes, co je to za rasu? Ona je Sitaj. Jako rasa Sitaj? No, sídlišní tajemství. Jo. A paní má co? Paní má takového vyšlechtěného pársna teriéra, gaučáka. Tohle by bylo úplně super pro něj. Ne, bo to na to nemyslím, ale máte to. To začne jako s těma pod těma hrnkama. No, ten ale tak to... bude nemocnej, zjistí se, že to má od Sitaje. My jsme si to s tím malým pejskem vysvětlili. To jste si vysvětlili, že bylo všechno dobrý, až vyšlechtěnej onemocní. Přijde vám říct smutnou zprávu, že si tady musí z baráku. A vy jste se takhle postkali opravdu, že jste šli s psama? Venčili jsme psy, zajímali, no. Jak to začalo? No začalo to tak, že mě jednou zavolala Petra na casting k ní do castingové agentury. Vlastně, měla jsem bydl na Letný. A ona měla castingový studio na Letný, vlastně šel jsem, tak jsem tam šel, říkám ahoj, tak jsme se seznámili, říkám Tomáš psa, já mám taky psa, to je hezký. A pak jsme se potkávali na Letný v parku, pak jsem občas jí šel vyvenčit psa, protože jsem se tam za ní stavoval častěji, a říkám, občas mi dala kafe, popovídali jsme si, vzal jsem toho Archibalda, šel jsem ho vyvenčit se svým psem. To je ten její pes, Archibald? No, Archibald. Ten váš se jmenuje? Ella. Ella Fitzgerald. No, to už je tam vidět. A tak jsem jí vzal vlastně, no a pak nějak mi zavolala před Vánocema, že by potřebovala půjčit... sehnat někde andělský křídla, tak jsem jí sehnal andělský křídla. Prosím vás. No. Kde jste to sehnal? Tak v divadle, že jo. Pán není blbej. No a ona potom dělala vlastně v Blue Lightu, vždycky dělala takový vánoční večírek svůj. No, dál tam... už stačí, no. No a tak. Už jak jste řekl Archibald a Ella, připravte se, že to nepůjde k sobě. Jako co, ty psy? No Ella s Archibaldem. Ale jo, tak jako no, on na zimu odjíždí do Bratislavy, Archibald. Jo, takhle. Protože nesnáší, jako... no on nemá rád zimu. No vidíte, že je háklivý, já to viděl. Je. Tak už z toho jména je to pochopitelné. Ne, to je jasný. On třeba měl strašnou depresi z toho, že jezdí v kufru v autě. Jo, jak jste to poznali, že má depresi? No, že byl takový nejedl a stál třeba, on si tak jako stoupnul vždycky a on stojí tak jako, že jak je zeď, tak on si stoupne a je takhle a dělá... A dělá vlastně jenom... Promiňte, a kolik mu je? No, je mu 11. Jo. Ale on tam třeba stojí půl hodiny takhle. No to nepůjde. No a to... A co dělá Ella v tu dobu, Archibald? Ona bude sežrat žrádlo. Ale jestli ne dřív, tak nejpozději po dnešním pořadu přijde paní s tím, že Ella musí pryč. Ví to paní, že ona... Tohle ví. Že Ella žere Archibaldovi žrádlo. No jasně, tak my jsme to Ella vysvětlovali, že nesmí žrát Archibaldovi žrádlo. A Ella ale... dobrá nálada, ne? Jasně, pořád. Dobrý, dneska to dělat nebudu, dobrý. No, Ella tak... lítá po pitě, ne? No, dobrá nálada. No. Když je smog, tak jí to venku baví. No, tak to nepůjde, no. To jako kvůli Archibaldovi vám vysvětlej potom. Pozor, on jezdí na Slovensko, čili k němu má vztah i ta slovenská část. Jo. Tak to přijde odtamtud možná. No ale ona vaše paní dělá teda castingovou vlastně agenturu, že? Ona má castingovou agenturu a do toho zastupuje herce ještě. No, ale tím, že vás jako kdysi takhle zavolala, tak tam můžou být jaký pokusy o dominanci. Dáváte si na to pozor, jo? No, s tímhle problém nemám. Ne. A ona taky ne. Ne? Ne. No, ona určitě ne. Ona je fajn. Jo, ne, to o tom nepochybuju. Tak vy ti znáte. Jo. No, říkal jste to. No, jak vypadá? Krásně. To je možný, že ji znám. Petr Vaněk.